Čauky melunkové a dámy, pánové, slečny, chlapci, vy všichni. Já vás vítám u tohoto dalšího videa na naší oblíbenou úžasnou shoppingu. Jo, už tady na nás ten Pokémon křičí z toho Pokébalu, ať si volíme jeho, tak my si ji zvolíme a asi to bude pěkný kentus. Má to dobrý popisek tohle video, je to jako od někoho jiného, je to její nejodpornější stream, že ho hned smazala. Tak se na něho chci podívat, neviděl jsem, já na její streamy nechodím, je to zajímá jenom. Já nechci jít dávat prostě ten cloud, ale zajímá mě, co ona dělá. Tak se dívám na ty záznamy streamů u někoho jiného, ale já jí tam nechci chodit, takže Vždycky čekám, než něco vyjde a tohle by mělo být nejodpornější stream, jako ona už tak se chová úplně odporně, tak doufám, že se nebude chovat takhle a i teď. Ježíš, to je zrůda. Prý, že tady to je svrap, ty fleky. To bych se vůbec nedivil. Ne. Ježíš, ona se to zastrčí do huby, že? No! Vraže, já tím jsem tím po týdete. jídle, já jsem po večeři. Já vraž... Ještě nějaký ten Vražetkyně zvířátek. No, to si ale. Dvě zvířata, dvě zvířata si jsem To Ještě mě srte, já to vypnu, hej. Teď. Ta se vypnu, nebo se s ním rozčilovat. Teď nechceme jít ven, veď? Ocelová trubka, přímo na tebe. Já si koupím normálně tričko, nechám si udělat tričko. a dali hlavu a tady bude ocelová trubka tak. A to bude, nevím, třeba vesmírné spojení. By tam mohlo být napsáno

Co si kdo vymýšlí? Disney jsi no obyčejná žebračka. Pošlete mi ty k toto. A pak, když ti chce někdo poslat 5000 korun. A delko jsem hlasovala v Czech Social Awards, tak děkuju. Vážím si každého, každé nominace. Já doufám, že ona. Já dělám shodzi služku, prosím. Já doufám, že ona to vyhraje nějakou kategorii. Já bych chtěl vidět její proslov při vítězném přebírání nějakého Czech Social Awards, anebo cokoliv jiného. Mě by zajímalo, co ona tam řekne. Opravdu by mě to zajímalo. I když je pravda, že v tom Czech Social Award, no tak tam není jako kategorie odpad internetu, aby ona mohla vyhrát. No. To je ten největší problém. Kdyby tam byl, hej, věří, věřím, věřím v to. Hodně tomu věřím, že by mohla obsadit vyšší příčky, ne-li to vyhrát. No, tam by bylo. Konkurence je velká, ale myslím si, že ona by byla jako ten top strop. Kdyby Honza mi chtěl, tak mi to nepřinese asi, ne, ty vole. Kdo tady z ní dělá služku? ona no, si tam zase hrabe na to rameno. Hej, já jsem po Ano, má Honza klíče. Doufám, a že se tam něco... Mě... má majitele, kdyby doufám, jen, doufám, že tam nic je nenarve do hůby. Je to jediný, co můžu říkat, je to pouze můj pronájem, ale můj byt to není, jelikož jsem v pronájmu prostě. A to už nebude na dlouho, jo? Penízky se krátí, co Adelko, Z toho prodaného bytu, že? Hmm. Viděl jsem nějaké takové zprávičky, že ono to už bude do konce roku stěhováníčko. Už toho teďka hledáš, že? Už ti teče do bot. Ale fakt doufám, doufám, že ona si nehrám na to rameno, neslupne tam nějaký nechutný strůb a nesežere to. Jako fakt, to by se mi zvedl kufr. Ty vole, chudá honda, takový otrok. Bože, lidi, vy jste tak trapný, ty co tady píšete. Jaký otrok. Ty vole, kdyby nechtěl, tak na to mě zavolá co? zložnice a ti to přinesu asi sama, ne? Jsi to přines sama, ty pindujen ona vypadá tak na, na 50. Fakt. A ještě je škaredá jako to. Protože ten účes už hezký není, už jsem je rozcuchal. Některé ženy i prostě v pokročilém věku jsou jako kočky, jak blázen, jo. Ale ona není ani pěkná. Prostě. To ona, já nevím. Prostě. Jak kdyby stala panvičku popisku v době, kdy se formuje lepka? To se učesat znova. To nepomůže. Ten účes se mi vůbec nelíbí. No, mi se nelíbíš ty. To jsem zvědavý, co tam teďka bude. To je... On by ode mě Honzo dostal kartáč. Jo, a to víš, já ty je, že je ty kartáč. Že Vš tady všichni říkáte, že já Honzu týram. No, jako Davida. Úplně stejně jak Davida. Já už to vidím, že to za chvilku bude rozchod. A zase bude nejšpatnější Honza. A on s tebou nechtěl spát, a on s tebou nic. Honza je A to víš taky, jak ty jsi viděla, kolik má IQ, že to tady píšeš? Pozor, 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 pozor. Rád bych řekl jednu zásadní věc. IQ nijak nesouvisí s tím, jestli člověk chytrej nebo hloupej. IQ je extrémně proměnlivá věc, což dokázala jedna studie, kdy. Vzala člověka z pracovního procesu a udělala mu IQ test potom, co byl týden na noční jo, a dovolili mu jenom 4 hodiny spánku denně. Ten člověk dostal IQ test a jeho výsledkem bylo 91. Jo? Po půl roce, kdy... Oni to zastírali za to, že ho vzdělávají, ale on se tam nic nového nenaučil, co by ovlivnilo ten IQ test. Jo? A da, do, dopřáli mu dostatek živin pro stimulaci mozku, dostatek spánku, jo? byl spokojený a měl v tu dobu volno. A šel na ten IQ test po půl roce a ten IQ test mu naměřil. 121 IQ. Takže IQ test není rozhodující o tom, jak je člověk chytrý nebo hloupý. Myslím si, jasně, může to být jedna metrika, ale nemusí to být ten pevně daný precedens toho, že ty jsi hloupý, ty jsi chytrý, protože ty máš takové IQ. Ano, může to být jistá metrika toho, může to něco vypovídat, ale není to 100% A teď si vemte, to bylo 30 bodů. 30 bodů! No, to je strašný masakr, to přech... To je vlastně od podprůměrného člověka k nadměrně inteligentnímu. Nebo jo, jakože nad Masakr, masakr. A to nic neudělali, jenom prostě mu dopřáli jisté věci, jako je spánek, jídlo, dostatek všeho, jo, a na druhou stranu neměl ani spánek, ani pořádnou stravu, byl ve stresu a udělal to takový masakrozný rozdíl. Nevím přesně, jaká to byla studie, vím, že to bylo z Nevady, ale to bych musel hledat, jo? Takže jinak je to jako takové, jakože, jak kdybych si to vymyslel. Jo? No, protože mě se to opravdu teďka večer nebude chtít hledat a zítra ráno, jelikož je zítra svátek, ono to vyjde až zítra, takže to zít, jakože vyjde 5.7. No, Za asi v 6 hodin nebo v 5 hodin odpoledne. Jo? No, já to točím dopředu, ale já mám zítra celý den. Jo? Jsem celý den v práci. Jo? Další den, jakože taky že musím to udělat dopředu, abych vás mohl potěšit a mohl bych si zpětně přečíst vaše komentáře. Protože třeba dneska v práci, když jsem byl na pauze, tak mě to opravdu rozesmálo a udělalo mi to takový dobrý pocit toho, že vás to baví. No? A tak od té pauzy jsem měl normálně lepší náladu a lípe se mi pracovalo v práci. Děkuju za to, co děláte v komentářích, protože některé to jsou fakt perly, a moc mě těší všechno, co tam píšete. Jo? Jo, vy si myslíte, že nebudou prachy na nájem. Mm -hmm. No, nebudu. A vy znáte celý můj řád života, že to říkáte? Tady ne nejde o řád. Tady je o to, že umíme všichni počítat. Víme, kolik máš nájem, zhruba si umíme spočítat, kolik je příjem z YouTube a kolik vyžebráš na TikToku. A s tím, že už hledáš nový nájem a s tím, kolik kupujete jídla a podle toho, co vím, tak vy si jenom objednáváte jídlo, tak jako každému nějak tak docvakne, že když je větší uh, výdej, než je příjem, tak se od někud bere a ty peníze budou nejspíš z toho bytu, který si prodala, no? takže to bude asi za chvilku jako vyschlá studnička, takže z čeho budeš potom brát? Nemyslím se. A to tak jako. Každý musí skákat, jak pískáš. To je pravda, no? To je zajímavý, že ho nerozkazují docela. Jinak je to v bloku. Jinak si v bloku prostě, nemáte ráda. Jste, na, jako nepřátelé, pánové, já dám jim se nepřátelé. Já tě nemám rád, Adelo, já tě nemám rád. A ten vařící souboj chci jenom proto, abych tě tam totálně strapnil. A hlavně Honza, že nemá kamarády, aha. Lidi, a když tady dám příklad, Fianta Ofiko je třeba co u Honzy? Uh, pokra... Internetový kamarádi, je dost velký rozdíl mezi tím, když se s někým stýkáš mimo svůj domov prostě mimo internet. Je to dost velký rozdíl, protože na internetu si můžete napsat, kdy, chci, ale kdy, jako kdy, chcete, ale když vám žena bude zakazovat ten reálný styk s těma kamarádama, tak stejně vás dřív nebo později prostě už ani nebudou zvádníka. A to Ta jeho kamarádka od malička, to je jakože taky co. Další. Polomáčenka je co, se kterým se píše. Uh, Přemýšlela taky, když všechny o kamarády. Jo, ten, co s ním tady byl v Praze na pivu, to myslím, že bývalý spolužák. Nechci kecat. Ne, ne, jo, ne, bys na to bývalý ne, spolužek, spolužák. Já prostě fakt povědčel, to, zi, kamarád, jo. Nic Neříkejte, že ty kamarády nemáš nervy než, do huby. Víte hovno o Honzovém životě. No, my ani nechceme nic víc vědět, protože si všechno umíme vydat. Takže že za s těma kamarádama nechce chodit ven, za to já nemůžu, to je jeho věc. A nebo mu to zakazuješ, ty potvoru jedna? Jo, a ještě má vlastně Péťu, zbojku z Bojku, nebo jak se jmenuje, Péťa Zajda. Já už nevím, a jak se jmenuje ta paní. Je tak jeho kamarádka. Jo, a ještě má Abdula. Cože, jako Abdula, jo? Nějaký šek z Dubaje, nebo co? Ten vám platí nájem, nebo co? Nebo on tě prodává, nebo ty jemu jeho? Uh, Jelena z TikToku. Ho... Což je každopádně je to předsudek jenom, jo? že to by je taky úplně normální chlap, jako jsem já. To byl samozřejmě vtip. Nebo by to nějaký Abdul nevzal moc jako vážně. vážně. Lady virtual. to že on ty kamarády má, tak neříkejte, že nemá Honza kamarády. A on jenom lidi po nechu, krom, jeho... jeho... krom to jeho... Krom jedné jeho kamarádky, kterou zná od dětství. Víte, jak byl internet. A my voj, taky nebydl, nebydlej v Praze, víte? To je asi tak ten problém, takže tak. Myslím, že ani Péťa z Bojka nebydlí v Praze, myslím. No, myslím, že nebydlí. Kdo by se s váma chtěl stýkat? Takže že on má kamarády, ty vole. Vy o něm víte hovno a budete to, to říkat. Mně přijde, že ty o něm taky víš celkem prd. A se si tam tlučíš jebáky? Hele, já ti dám takovou otázku. A ty to víš odkat, že mám IQ e 71. Teď začíná neskutečná vlna lží, pomluvu, rážek těch, co s těmi stali často. To jako video, to není přímo od Adéli, jako je to někoho, kdo to sestříhal, tak se podíval. Každopádně určitě od toho kanálu budete mít odkaz v popisku. Jo? Já si, když se s tím někdo dává nějakou práci, nebo to tu repostuje, tak vždycky dávám do popisku. Jo? Protože je potřeba se spojit, ať uh, odpad zmizí z internetu. To si vzala kde, že mám IQ 71. Mě by hrozně zajímalo, kde jste sebrali, že mám IQ 71. No, podle mě je to nižší. Podle mě je to nižší. Je jste fakt omezený, to není možný. Halo, vy, co to tady píšete? Dojděte si radši za maminko, ona vám dá dudlíka, dá vám mlíčko a ono bude vám dobře. Něco tak ty dáváš marketce, nebo co? Jo, počkej, vlastně jo. Já jsem zapomněl, že ty jsi zkoušela jí pojít, že jo. Jestli ona bude cucat, že jo. Jo, Ty zrovna něco mluv. Ty zrovna něco mluv o tom, že někdo se chová jako dítě, když dáváš plastové panence. Eh svoje poprsí, ať se napije mléka, když si jako nerodila. No z pravidla existují výjimky, ano, ale z pravidla se kojení spouští z těhotenství. Respektive v, jste, v jistém stádiu toho těhotenství. A tak biologii budete mít a ti, co jste už měli, tak byste to měli vědět. Já nejsem vzdělávací kanál, jasný. Navíc, tím jsem chtěl teďka chytře zakrýt, že to nevím přesně, jo. Takové obecné informace, tak abych ne, nepůsobil jako za blbce. Přesně nedokážu říct, kdy se to začne tvořit, kdy to je přesně a du, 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 Dítě nemám. To říkala tvoje sestra. Jo, a protože říkala moje, já to já už to řeknu klidně takhle, protože to pro mě rodina není. A že říkala moje píčovská sestra, že mám IQ 71, tak vy hned musíte věřit, když to teda není vůbec absolutně pravda. A moje sestra ví o mě taky hovno. Tvoje segra je jedna z mála lidí, kteří to, s tebou mysleli dobře. Ona ti dala největší, největší životní šanci. A ty tady takhle špiníš. Já zítra má vít s tou sestrou na Feddetově kanále. No. Video. Já se na to neskutečně těším. Budu, určitě, budu se na to určitě dívat. Ale co já vím, tak jí pomohla získat ten byt, práci, pomáhali s neskutečně moc věcma. A ty tady dokážeš házet takovou špínu. Hej, to, že má někdo IQ takové a takové, já taky vím, že jsem o dost hloupější než můj brácha. Protože můj brácha je prostě chytrý člověk. No. Já jsem prostě zručný. No, o dost silnější, teď nemyslím jenom váhou, ale prostě i tím, ale brácha je o extrémní větší kus prostě chytřejší, jako to nechci říct, že on není manuálně zručný, já jsem zručnější a on je chytřejší, jo, a to neříkám, že já jsem blbej a on je jako kopito, jo, ale prostě v jistých těch mezích má on navrh a já mám navrh, jo, takže když někomu někom člověk řekne, že je prostě hloupější nebo že má menší IQ, to neznamená, že má menší hodnotu pro tu společnost. Jenom prostě nezapaluje hlavu. Jenomže ty jako člověk máš menší hodnotu oproti ostatním, protože týráš zvířata, týráš lidí do toho žebráš, což by nebylo ani tak jako špatné, kdyby si to nežebrala na malých dětskách, neobírala je o svačiny. To je proč já se tak vstekám, když mám za pokakaných sedm hodin vstávat do práce? A to ještě čekám, kdy on si strčí něco do huby a vyhodím večeři. Asi tak. Takže moje sestra by se měla... A to ještě, ještě jednu věc, ještě jednu věc. Když máš něco s rodinou a si veřejně známá osobnost, netahej rodinné vztahy mimo rodinu. Pokud si to neumíte vyříkat spolu, najdi si psychologa, tomu to řekni a hotovo. Netáhejte to na net. Hej, ty lidi, co tě mají jako rodinní příslušníci, jo, tak prostě s tebou mají nějaký vztah. A je jedno, jestli jste rozhádaní, nebo se nemáte rádi, nebo se naopak máte rádi, měl byste to udržovat v tom rodinném kruhu. Nemělo by to vůbec proudit na internet. A to není jenom o Adeli, to je u všech. Já si myslím, že rodinné vztahy by měly zůstat v rodinách, buď to vyříkáte spolu a pokud to nejde, může ten člen rodiny prostě umřít. Jo? Skončili jste ve špatném bodě, kdy jste byli prostě na sebe poháraní. Hej, je toho nespočet těchto případů, pak, si, pak tě to mrzí. Najdi si psychologa, ale tady se to dá vyřešit. Pokud to nemůžeš vyřešit se svojí sestrou, najdi si psychologa. Jenomže tvoje ségra to s tebou myslí dobře a ty se chováš jako prostě nemyslící pitomá kráva, která si myslí, že je tvůrce svět, jako světa. Jo? A proto všechny akorát špíníš, místo toho, aby si zvážila toho, že máš rodinu, která na tebe aspoň trochu myslela. Což podle toho, co tvoje segra udělala, tak zase to nebude taková pinda, jak ty říkáš. Takže se nás pamatuj a začni se chovat jako člověk, anebo se začni chovat jako kráva, zůstaň krávou a zmiz z internetu. Já mám radši sama o sebe a nesrat se do ostatních, asi tak. Tak když ty jsi její rodina, tak co asi má dělat? Ne každý je prostě takový i chtěl, aby zahodil svoji rodinu jenom proto, že je jiný. Ten člověk. Navíc už to ani moje sestra není. No jasně. Pro mě ta rodina dávno skončila tím, jak se zachovali. Že mi zakazovali moji práci, která mě baví. A proč asi ti to zakazovali? Asi proto, jak se chováš. To by to nedělá dobře na tu mentální stránku. Když, a když by se zeptali, jestli mi to vydělává, jestli mě to uživí, to ne. To se nezeptají. Nikdy, pamatujte si lidi, to vám řeknu teďka, nikdy, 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 není peníze a práce nad vlastním zdravím. Nikdy. Hotovo. Tečka. Pokud to z tebe vychoval internet, tady toto, tak se nedivím, že ti to zakazovali. Protože dokud si znemysláš, že ty jsi celebrita, no, tak si myslím, že i když jsi byla mentálně zaostalá, což asi si pořád, jo, já si to prostě myslím, že ty budeš mentálně zaostala, budeš mít někde to IQ na hodnotě těch 60 až 75, 80, i když to IQ nic moc neznamená, ale je to vypovídající faktor v některých případech, tak si myslím, že to s tebou prostě mysleli dobře. Že ty na ty sítě nepatříš. Nenadávej svoji rodině. Hele, za prvý nerozkazuj a za druhý si budu nadávat, komu já chci. Oni si to zaslouží. Vy soukromí neví, nevíte, jak to bylo u nás. Do... Pozor, to, že řekneš někomu v soukromí, v tom rodinném kruhu nebo z očí do očí a budeš mu nadávat, to je mezi váma. Pokud to řekneš na internetu, tak si vypatlana. Tak si prostě vypatlana, nic víc. Rodinné vztahy netahyte na internet. A je jedno, jak jste si moc ublížili. Doma, jak se do toho laskavého když nevíte, jak to v soukromí u nás doma bylo. A ty to já jsem byla popelka, která musela poslechnout maminku, když jí dala takhle dlouhý sms kový seznam, co má doma uklidit, než se maminka vrátí domů. Sorry, ale to jsem měl taky, ale protože já jsem byl líné prase a mama, mamina to prostě dobře věděla, tak nám napsala prostě soupis, co máme udělat a stejně půlka chyběla, protože jsme byli líné prasata a mysleli jsme si, že to stíhneme za dvě hodiny, jo? A to není o tom, že by nás máma neměla ráda, jo? Já chápu, že tím za, za, na jednu stranu zabila náš čas a nevymýšlíme jako hlouposti, a na druhou stranu, tak taky s ně, něčím pomůžeme doma. Jasně, v tom věku, kdy jsem byl v pubertě, tak mi to přišlo, že prostě máma... No, ale dneska, hej, když máma napíše, že něco potřebuje pomoc, tak tam prostě zajedu, pomůžu jí, když toto, když mám teda čas, jo. Pokud nemám něco naplánované nemám s tím problém, kdyby mi napsala teďka dlouhý soupis, že třeba, nevím, zlomila by si nohu, nemohla by nic dělat, tak bych tam jel, uklidili, navařili, nakoupili a klidně bych to udělal každý den, třeba po práci. Jo? A to není o tom, že by mi rozkazovala, ale je to o tom, o té úctě k ní, že ona mě prostě vychovala za tu dobu, co já jsem nemohl, tak mi utírala prdel, krmila mě, jo, dávala mi pastelky do školy, sešity do školy, jo, nějakou dobu se o mě starala, než jsem začal mít svoji hlavu v pubertě, tak jsem si myslel, že to je všechno na hovno, jo, a teďka prostě, když už člověk dospěje, tak si uvědomuje toho, jak je ta rodina důležitá pro něho. Jenomže Adéla se sekla někde v období puberty, takže ona si vůbec neuvědomuje tyhle základní věci. Tohle video bude sakra dlouhé, no má, já se nervuju. Vy víte píču o mém životě. No, to... Co bylo doma s já... mámou, tak o tom nevíte vůbec nic, tak držte klapačky. A ty místo toho, si aby se přizpůsobil jako otrokovi. Asi tak. Počkat, to, že něco musíš doma dělat, ne, neznamená, že jsi otrok. Já nejsem zprostá, já jsem opřímná. Chudáci tvoje máma a tvoje sestra. No, já si myslím, že když mě doma týrali, šikarovali, tak jsem spíš asi. By... A ve škole, ve mě využívali, tak si myslím, že jediný chudák jsem tady byla já a že týrali mýho psa. Proto má ty záchvatové stresy. Takže já si myslím, že jediný chudák tady jsem měl, než moje rodina. A že mi moje máma zakazovala jezdit do Prahy na Rande, udělat si seznamku a psát si s klukama, bavit se s celebritama, že mi máma zakazovala. No, tak pokud to dělá ve 14, tak je to normální, dělá to každá máma, když má dceru. No. Sorry, ale na tom internetu fakt nikdo neví, kdo je ten na ten druhé straně. Viděli jsme film v síti. Viděli jsme to. Zase se Borci? nebylo to všechno, ale někteří borci se vydávali za 14 leté kluky, aby dostali náhle fotky a pak už to tam jelo. Pak už vidí ráčky a na zdarbaza. Já se nedivím ty rodiče, že prostě mají dohled nad svými dětmi, že se o ně bojí. A to není šikana. To je prostě strach toho rodiče, který se zajímá o své dítě. A pokud si ještě takhle mentálně zaostali, jako je Adela, tak tím kor se o něm staráš. Brala mi mobil, brala mi počítač. To je v pořádku, jo. Hej, tohle, tohle je největší prdel. Já si pamatuju, my jsme doma měli hodinu denně. Hodinu denně na počítači. Snažili jsme se to s bráchou vždycky nějak obchcat. Vždycky, vždycky. Ale prostě, bohužel, byla hodina denně. Maximálně třeba, když bylo nějaké, nějaké, ex, nějaké něco zvláštního. Hodinu a půl třeba na mamina dovolila. Dvě hodiny. No. Nebo jsme s bráchou schválně hráli hry kde jsme mohli hrát spolu někdy, no, tak aby jsme měli dvě hodiny dohromady, ale hráli jsme oba. Třeba bulánky jsme hodně hráli a tak. No. A nebo jsme se dívali, jak ten druhý hraje. Takže to, že ti bere mobil, tak bude, když na tom trávíš celý den, No, tak chce, aby si měla nějaký sociální život, nějaké koníčky a jiné zájmy, než jenom prostě internet, jasně. Tak generace nad náma fungovala úplně jinak. Oni nebyli zvyklí na to, že prostě všechno je na internetu, všechno je s internetem. No, takže to brali jako ztrátu času. Takže z jejich hlediska je zcela rozumné ten, tomu dítěti omezit ten internet. A dneska, kdyby mi to mamina jako omezila hodinu denně, já bych se vůbec nezlobil. Podle toho, co vidím na těch sítích, jsem byl rád, že jsem měl hodinu denně, protože jsem si vybíral jenom to, co chci opravdu tu hodinu dělat. Já jsem, já jsem nečuměl na YouTube. Jak jsem byl, jak jsem byl menší, po pubertě, třeba dejme tomu 13-14 let, ještě to asi ještě YouTube nebyl. No, to asi ještě nebyl. Ale prostě já jsem ani ICQ, nic takového jsem neměl. Já jsem věděl, že prostě chci zapnout hru co nejrychleji, takže počítač jsem si zapl dopředu, nastavil jsem minutku na hodinu, která byla v, v kuchyni, běžel jsem k tomu kompu, petal jsem jak svině a to stínu co nejrychleji a co nejvíc jsem hrál. A až ta minutka zazvonila, tak jsem čekal do té doby, než přijde máma, z pravidla. Než přijde máma a, ten, a řekne, no nezvonila už náhodou minutka, a pak jsem řekl, ježíš, já jsem se za zabral, ježíš, já jsem zapomněl. A pak jsem teprve vypínal. Jo? A to máma chodila brzo. Někdy nás nechala díl, ale to. A byl jsem za, teďka jsem za to rád, že jsem nestrávil tolik času u počítače, protože jsem měl spoustu kamarádů venku, jo, chodili jsme na kroužky, chodili jsme ven a tak dále. A brala mi peníze, rozkazovala o mojí vejplatě, co si můžu koupit a co ne. To je v pořádku. Aha. A že mě nutila do sexu. To je v pořádku, jo. Jako abych to už s nějakým, já teď nevím, co to bylo za co byl u nás doma. Ale má prostě chtěla, abych to měla u za sebou. Takže jako moje rodina asi v pořádku teda nebude, se myslím. A může si moje rodina vyhrožovat, jak chce. To tohle, můžou, tohle už bylo vyvráceno Ona se za já to se potom taky budu bránit. V extra, nebo Pro ne? mě to rodina není. Protože vlastní máma, která mě nepozve na svatbu, to u mě není máma. Nebude, když se chovat, není matka, když mě ani na vlastní svatbu. Tak to u mě fakt není máma. Sorry, já jsem jenom upřímný člověk. Ale v tom případě nepočítáš, já jednou mít svatbu, že já jí pozvu na svatbu. Nepozvuj na svatbu. Pozvu na svatbu jenom ty lidi, co si to zaslouží, což je Fianta Ofiko, Radbix a jeho přítelkyně, Dejvík od Fianty, z mm. Zbojka a její manžel a tak. Polomáčenka, ty pozvo na svatbu. Ty co ti posílají do A svou rodinu že? určitě ne. Já kdybych byl nejvíce rozhadaný, tak mámu. Kdybych byl rozhadaný s rodičem, tak je pozvu na svatbu. Ale dala ti život. Hele, já to řeknu asi takhle. A ty víš jistě, že mě máma porodila, že nejsem adoptovaná. Ty to víš? Já bych normálně fakt, kdybychom byli pohádaní tak na že tak je pozvu na svatbu ale řeknu jim dopředu, že jestli tam chcou řešit rodinné spory nebo něco takového, tak ať nechodí. Že si jdou prostě užít moji svatbu. Kdybych to fakt jako k tomu došlo, tak že si jdou užít moji svatbu. Že jakmile se tam ře začne řešit něco takového, tak odchází. Ale pozval bych je. Ty si, ale ty jsi byla... počkej vlastně, já už vím, proč píšeš. Ty jsi byla u toho porodu, že víš, že ona je opravdu moje máma, viď? Ty jsi byla u toho porodu, viď? Aha, dobře. O... Dámy a pánové, já jsem u toho porodu byl a řeknu vám, co přesně udělal ten doktor. MAMINKO TLAČTE! MAMINKO TLAČTE! MAMINKO TLAČTE! Vy jste to je opice. A pak mu to spadlo na ty kachličky, tam si to uh, rozplaclo tu hlavu. Mám to vyhodit, anebo si to necháte? Ona si to nechala, no. Bohužel. OK. Ty jsi byla vlastně u toho porodu, takže víš, že to je moje mama. Mhm. To je zajímavý, že vždycky, když jsem se s rodinou pohádala, tak mi vždycky tvrdili, že jsem adoptovaná. To je docela zajímavý. Tak asi když to furt říkali, tak na tom nějaká pravda asi bude, ne? A to je úplně jedno, jestli člověk adoptovaný nebo ne. Protože kdyby to, to, a to jako se schopneme asi i s Honcou, jako kdyby to byla asi opravdu moje rodina, tak bych byla snad sestře nebo mám mě podobná, ne? A já nejsem ani sestře, ani mám mě podobná. Asi takhle vám to řeknu. Takže asi těžko to bude moje rodina, když jim nejsem vůbec podobná. Sorry. <laughs> moje ADHD, no. A nemám ani rodnej list, takhle vám to řeknu, He. nemám ani, máma mi nedala... ani Její pisk mi normálně <laughs> moje adehady mě přemohlo víc než. ani rodný list, takže jako, nevím, co skrývá, že mi nedala ani rodný list. Ale že já se to rozvím, jako, ono může. není problém poslat dopis se stovkou v obálce a zažádat si o ten rodný list a pak uvidíme, kde je pravda. Pak se budu smát já poslední. Ty se hlavně nesmí, protože tvůj pis, když se Já jsem nebyla zaměstnaná jako uklízečka. Já jsem si musela udělat kvůli té její debilní školce. Jsem si musela udělat měsíční kurz na chůvu. My jsme byli ve školce chůvy. To, oni tam země udělali uklízečku. Ale pozor. Není to náhodou důvod, proč jsi dostala hypotéku na ten byt, co si měla a že si ho splatila tak brzo? Byť tebou, tak moc tohle nevytahuju. Využívali mě, za to já už nemůžu. A že jsem mě musela poslouchat, protože jsem neměla peníze na to, abych odešla a odstěhovala se. Tak pardon že jsem neměla prachy na to, abych se odstěhovala od nich pryč. Bože Adelo, ty si taková... Kdyby mi tato... moje máma nezakazovala sociální sítě, tak už jsem si tam dávno mohla vydělávat velký prachy a odstěhovat se pryč ně někam do pronájmu. By mě tolik nedus nedusili doma. Tyhle, když já jsem si přivedla i kluka domů, když jsem bytla ještě u mámy. Tyhle, já jsem se za tu mámu musela stydět, hej, jako mi dělala ostudu před přítelem, ty vole. Že ty kluci mě pak mojí rodině nechali a opustili mě. Protože vždycky za to mohla... Jako, nechci nic říkat, a nebylo to třeba, že tě opustili kvůli toho, že jsi takhle nestabilní e, mentálně zaostalá osoba? Já bych řekl, že to bude spíš tím, ne? Jako, dost bych si zamyslel nad tím, jestli to bylo opravdu tím, že na ně nějak působila tvoje máma. Moje rodina, že ty kluci mě nechali. Asi tak. A jako vůbec, vůbec mě to nevadí, že o té rodině mluvím. Oni mi můžou vyhrožovat tak těj. Já se taky dokážu bránit Oni neumějí nic jiného než vyhrožovat. Asi tak. A jakože budou říkat, že v životě nechtějí poznat mýho přítele, nebo jich taky docela... Ona se teďka chystá do hrobu, nebo kam? Já jsem ten stream neviděl, jako to, a, přijde mi jako, že už se maluje, tak jako, že by... zhadu smí. Ty máš dost. No, má. Tak jste tady neměli začít s tou rodinou, já bych to nevytahovala, kdybyste tady nezačali s tou rodinou. Vy se jich budete zastávat a přitom o soukromí, co se týká mojí rodiny, víte pěkný hovno, jak to u nás doma bylo. Ale ty to vytahuješ na ty sociální sítě, jako pár lidí to zmíní, protože ty se nějak zmíníš, pak se to rozjede a ty místo toho, aby se to vysvětlila nějakým rozumným způsobem, tak tam začneš nadávat svoji sekře, svoji mámě. Za věci, za které se třeba potom o pár dnů, protože to je starší stream, jo, to je z 26. 6 že asi dva týdny zpátky, se potom za ně musíš omlouvat. Vy nevíte vůbec nic a budete se do toho srát. Když vůbec nevíte, jak se ke mně chovali. Takže ono je blbý to, že oni ani před naší rodinou, ani před váma osobně, oni tu pravdu neřeknou, jak se ke mně chovali. Že ve školce na mě před dětmi nadávali mi, uráželi mě před rodičema. To je v pořádku podle vás, dobře, že mě nadávají před malý. Cože? Rodiče ti nadávali před rodičema? Co? Jo, nebo to, ne, to bude v té školce, jakože ty, jako ty, ty její kolegyně. No, no jako, sorry, ale s tím, jak se chováš, tak se moc nedívím, jo. a uráženě a vyhazou mě ze ško A ještě taková jenom otázka, co se z té školky pamatuju. Vám přijde v pořádku, že malí děti ve školce naváděj, aby přišly ty děti za mnou a to byly tak čtyřletý, letý děti a řekli by to Adelko, vypadni, my tě tady nechceme. To vám přijde v pořádku na vádě takhle malé. A co, co když si to ty děti jako mm, mysleli? to Adelko, vypadni, my tě tady nechceme. A já bych to rád řekl tady na YouTube. Uh, krávo Adelko, vypadni, my tě tady nechceme. Děti, uh, je to v pořádku, tato. teda nepřijde. Proto já jsem se v roce 2018 nasrala a dala jsem výpověď v té školce, protože já jsem tam s tou rodinou nemohla dal být. To prostě Ale je mi se igra, ne? Takže se tak. Protože ona by to říkala i moje psycholožka, kterou jsem v příbramě měla. Ono není dobrý jako pracovat s rodinou. To nedělá dobře pracovat s rodinou. V rodinu... Ne, souhlasím. Můžeš pracovat s rodinou a neměli byste se potkávat na permanentní bázi. No, jakože si prostě spolu veškerý ten čas v práci a veškerý čas doma. Ano, to dělá bordel. Ale já třeba makám ve stejné firmě jako táta, a vůbec to nevadí. My se vidíme jako na svačině ve sprše, no, při převlíkání, no, a potom, když jedeme spolu domů. A, a to je všechno, no, protože jezdíme jedním autem, protože jsme kousek. A plus nějaký kolegové, kteří, které máme po cestě, že je to. A zcela to vyhovuje, no, že to není úplně, tohle není úplně dobrý argument, jo? To, že ty máš špatné vztahy s rodinou, to je úplně o něčem jiném, než tady tohle. To, co to, to zmiňuje. V podniku to není dobrý, Proto ona mě to už říkala dávno, paní psycholožka, ať odejdu, ať nepracuju s rodinou, že to není dobrý. Protože psycholožka měla možnost na osobní schůzce poznat moji mámu a řekla, že mě upřímně lituje. Takže asi tak. Takže jako já si svůj psycholožku vůbec stěžovat, já jsem s ní byla spokojená. A klad by to, že ona je až příbravě, jakože já jí mám daleko tu psycholožku. Ale já doufám, že pro Honco nebude problém, až si udělá ten řidičák, že by mě za to psycholožkou... Nejhorší, nejhorší, na tom všem je, že prostě i kdyby to s tou mámou byla pravda, že ta máma jako se takhle chovala, tak jí to nikdo nevěří, protože ona se chová nějak na internetu. Prostě já mám problém kriticky přijmout ten její názor, i kdyby byl pravda. Já bych, si, já bych jí prostě nevěřil, prostě ne. Jo? A to by ta její máma mohla být seba jaká a budu dávat větší jako váhu těm slovům té mámy. I kdyby mi to řekl nějaký psycholog. Protože vidím, jak ona se vyjadřuje na internet. Uvozil do příbramy. Protože já jsem s tou psycholožkou byla vždycky spokojena. Hlavně nemusím tu psycholožku platit. Já tu psycholožku mám zadarmo. Hm, to taky o něčem svědčí. A můžete trošku. k ní chodit v jakémkoliv věku. No, a vždycky mi dobře poradila prostě. a pomohla. Ze spojišťovny. Tak nějak to funguje. Když se vrátím ještě k těm zvířatům, vy ani nevíte, jak to ohledně těch zvířat bylo, že za to ani nemůžu úplně tak já, ale někdo jiný. Počkat, počka, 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 počkat. Za A. Králíka si vypustila, měla si ho na starost. Ano, to není úplně smrt, to je pravda. Ten králík mohl přežít, ale z největší pravděpodobnosti nepřežil. Morče si nechala umrznout. Ty si jeho páníček, nesvádí to na nikoho jiného. No, to je přesně alibismus toho, že najdu vyníka a já jsem safe. Tak to nefunguje. Jo, já jsem lhářka. I já jsem lhářka. A vy jste žili se mnou a s mojí mámou doma, že říkáte, že jsem lhářka, když ani nevíte, co tam všechno mezi náma bylo, že tohle to budete říkat, že jsem lhářka? Když nevíte, jak to mezi mnou. Ale Adelo, to by mají všichni problém věřit, když ty se na internetu chováš takhle. No tak se nedív po tom, že ti nikdo nevěří. Mezi mnou a mámou bylo doma. To je o ní, úplně jedno, partilo, jak ona říkala, oni doma. To říká každá máma, dokud ti nebylo ne, dokud ti nebylo 15, dokud ti nebylo 18, jo, dokud bydlíš pod mojí střechou, jo, dokud jsi můj syn, Ježíš Maria, to je krása, to říká každá máma. no Honza nebo kariéra? Honza. Prosím, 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 prosím. Vente se s Honzou, odstěhujte se, přestaňte dávat na sociální sítě, združ svoji kariéru, a já, a prosím, prosím, prosím. To by bylo tak nádherné. To by byl normálně vánoční zázrak. Což mi připomíná, že my teďka uh, přes prázdniny budeme slavit Vánoce. Sorry, moje ADHD prostě. Moje hlava zazmyslela úplně nic jiného. Už je to video moc dlouhé, takže já už prostě, už se tak se to dostane k mojí rodině. Já se jich nebojím, prosím tě. Oni by nebyli ani oh, schopný sem dojet do té Prahy, prosím tě. Pst prosím tě, si děláš jako prdel, že se budu bát v rodiny, ne? Taha, těch se tak určitě bojím. No, jich určitě, ty vole. Vy Kdyby se neměla bát měla by si mít úctu. Úctu. Úctu k lidem. Jo, protože oni se... co, se do... co, se doneslo ke mně, jak mluvila ta její segra, tak nikdy oni nemluvila takhle hnusně, jak mluví ona. A... To jo teda. A se zvědavý na ten stream zítra s tím feddetem já pevně věřím, že se tam zodpoví hodně otázek, protože tohle je opravdu, to bude opravdu si myslím hodně úspěšné video. No, ten stream. A doufám, že se tam zodpoví tolik otázek, aby Adela se musela omlouvat, aby se propadla hanbou. A doufám, že ona skončí na těch sociálních sítích. A to se nestane. Ona no, prostě, ona si pojede svoje. To je mentál. Honza nebo Pejsek. Tak to si teďka za mě prdel, Co to je za otázku Honza nebo Pejsek? Honza i Pejsek, ne? No nevím, s tím, jak se schovala k ostatním mazlíčkům, tak bych řekl, že asi, asi spíš Honza, že? Rika, můžeš zase hodit k popelnicím, jak toho křečka. Samá lež. Co? Já jsem samá lež, jo. Hele, frajerko, ty vole, ty jsi žila se mnou a s mámou v tom bytě, na tom dobříši, že to říkáš, že jsem hářka. Ty víš, jak se ke mně chovali? Asi hovno. Proč já si to dělám? Od čeho máš ty modřiny na rukou? Anémie. S, s anémie jsou ty modřiny. Ah, další chlud, nemoc? nebo jak se to jmenuje? Chludokrevnost. No, chludokrevnost, myslím. Chludokrevnost. A z té anémie, jak mám nedostatek železa, nedostatek červených krvinek, tak z toho se dělají modřiny. My víme, jak to bylo. Holka, ty máš tolik nemocí, že jako průměrný, průměrný obvodní lékař, Byste by měl celoživotní praxi. Jo, a to, že vy uvěříte těm kecům, co říkala moje drahá sestra na streamu, tak říkáte, že já lžu. Vy jste s náma doma nebydleli, nebyli jste s náma no v doma. A budete říkat, že já lžu. Aha, pak vy. vy jste dobrý omezenci, ty vole, to snad není možný toto, to, hej. Honza tě Zloději hřve, křičte, křičí, chyťte zloděje. To přesně. Vy jste dobrý omezenci. Ej. <laughs> ale ty jsi teď dobře omezená. Vím, <laughs> že tvoje omezení je trošku širšího, širšího působení, no. Ty, ty jsi dobrá píča, hej, ty vole. Tak ty jsi dobrá piča. <laughs> tak tohle si říkám po každé, když tě vidím. Ale nechci to říkat se na tom videu. Ale teď už je to tady. Tak ty jsi dobrá píča. <laughs> Teď už to můžu říct, já to stejně nebudu pípat, takže teď už to jedno, to video stejně půjde. Doufám, že aspoň projde YouTube algoritmem, který to tam kontroluje ty zprosté slova, ale teď už to můžu říct, tak ty jsi dobrá píča. Píča, <laughs> hon za mě mlátí, jo. A to si poznal z toho, že mám modřinec z nějaký nemoci, tak budeš neříkat, že on za mě mlátí. A ty jsi dobrá p***ča, hej. Ty jsi divo... <laughs> <laughs> já to miluju, já to miluju, hej, prosím tě. Oh, A, ty jsi dobrá <laughs> to k ledovou vodou, aby si se, se probrala krávo jedna, ty vole. Honza by na mě v životě ruku nestáhnul. Ty vole, vy jste idioti tady na tom streamu, to se ní, To je snad ještě horší, jak na tom TikToku, ty vola. Já mám dost tady z toho streamu, hej. Oni budou říkat ty... Já mám dost toho, jaká ty jsi p***a. <laughs> já jsem si úplně na to video. Jak to bylo, já nevím, co to bylo za seriál, jsem dělal ten úrev, Já se ti neomlouvám za to, že jsi, že jsem ti řekl pičo. Protože víš co? Ty píčaseš seš. Píča, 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 Tady máš kitku ty. Píčo. Už <líž> to můžu říkat, že to jedno. Držel jsem se celé video. a s mámou doma nežili a nebyli s náma v té školce a budou říkat, <líž> že já lžu, Já si určitě budu, já si určitě budu vymýšlet, že mě rodina týrala. Já si to určitě budu vymýšlet. No, určitě. Určitě mám potřebu si tak něco tak. Hele, ty rání vypadá o dost jinak. Ty lidi mají úplně jináčí problémy, si myslím. Já nevěřím tomu, že ona byla týraná. Podle mě její mentální zdraví je pochroumané, tak si to přebrala obyčejné věci jako týrání. Ale co, co chceš říká, co chceš jako čekat od člověka, co je prostě piča. Takovýho vymýšlet. Tohle bude prostě to video. Proč mám vlastně ty psychické problémy, jaký mám? Takže si Z čeho mám asi lidi ty psychické problémy? Protože Z rodiny mám problém, abyste věděli. Že mě psychicky deptali, hej. Tohle video nemůžu vydat, podle mě. Já jsem zvědavý, jestli to projde algoritmem, tak to nechám tak, když ne a bude to tam zablokované, tak to prostě vypípám, no. Kdo tě za to chování nahlásit? Za jaký chovádí, že tady říkám pravdu, který vy nechcete věřit? Jak by to tak prostě u nás doma bylo? Děti zastávejte se mojí rodiny. Děti jo, jo, proč ne? Zastávejte se jich, ty vole. Proč ne? Ale teď mám vlastně problém s tím, když jí říkám píčo. Protože to je z nějakého francouzského slova, které znamenalo krásná dívka. A to ona fakt není. No, ještě změním možná její oslovení. O francouzské nebo tak nějak to bylo. Takže... Já s tím nemám problém tohle o rodině říct. Moje sestra, moje sestra se taky nestyděla a nebylo jí blbý o mně mluvit ty na streamu. A řekla, že mám to, co cože to řekla za hovadinu že mám nějakou tu postiženou nemoc, nebo co to měla zapít. No a ty ty, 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 si tak chováš, ty tak vypadáš, no. Tak co, co jako měla říkat? Co měla říkat? Jestli, na to, jestli ty na to máš papír, no, a ten papír jako nechceš přiznat, no tak... A? Teď je to úplně jedno, my to všichni vidíme. I kdyby jsi ten papír neměla. No, ty si... Prostě hlupáci si o sobě myslí, že jsou chytří. No, a to je ten největší problém. A většina Chytrých lidí si o sobě myslí, že jsou hlupáci. No. Pak jsou hlupáci, kteří si o sobě myslí, že jsou hlupáci a ti jsou hlupáci s kritickým myšlením sebe sama, tak se vzdělávají. Nebo se snaží jako aspoň vynikat v něčem, v čem vynikat můžou. že Adelo, ty nemáš v čem vyniknout. Jo, prostě není olimpiáda v týraní zvířat nebo zabíjení domácích mazlíčků. Nebo o tom jako prostě mistrovství světa v žebrání na TikToku. Není to prostě. nemáš v čem vyniknout, jo? Takže tady máš kitku ty No, Což není pravda. to není pravda. Ty, ty jediná mluvíš pravdu. Ach jo. Lidi, já se za vás nebudu já to vypíná. To, že vy věříte nějakému novému streamu, co měla moje sestra, Než abyste si ověřili to, informace. Já se... Jo, už vím, co řekla za, za že mám prý mentální retardaci. Ty vole, kdybych já měla mentální retardaci, tak... Kdyby neměla mentální retardaci, tak se chováš jinak. Ale ty ji máš, podle toho, jak se chováš. Já se vypadám trošku jinak, ne? Kdybych neměla, kdybych měla mentální retardaci, tak vypadám asi trošku jinak. Já nevím, já nevím, co k tomu říct, prostě. Já si myslím, že tady to stačí. To video má 44 minut. Já to dám ven takhle. Je to sváteční video. Speciál pro vás. Jenom pro vás. Protože vás mám rád. Doufám, že tam se zase objeví nějaké pěkné komentáře. Jasně, chápu. Spousta lidí to nedokouká dokonce. Je to moc dlouhé. 45 minut prostě masakr. Já to vcela chápu. Ale za prvé, prvodní impuls je, že já to dělám pro sebe, protože já se tím vybiju tady jsem potom klidnější, zanadávám si, jo, klidečku. To, že to nahraju na YouTube, tak je tohle jedno z videí, které bych asi nevydal, protože je tu spousta prostých slov teďka na konci. Já jsem se na celé video držel, že mi to líto, že to prostě takhle by dopadlo. Takže to dám i tak, protože já mám spoustu videí, kde já jedu jenom zprosté slova na ní. Nebo na různé influencery, to je jedno. Je to Kuběnka, je to SugarDanny, a šopaholik Adel. Prostě na mrtě lidí a já tam prostě jedu jenom zproste, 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 zproste. A pak si to člověk pustí a řekne si, to nemůžu vůbec vydat, protože to je zbytečně, je to zbytečně takhle. Ale u ní, ona začala s tím slovem, já jsem to jenom reflektoval zpět na ní. Trošku jsem to možná před... Ne, vůbec. To je ještě málo, co jsem řekl. Normálně bývám ostřejší. A tohle bude prostě video na sváteček, jo? Na sváteček. Ještě zítra je svátek, zítra to vyjde. Pozítří máme taky svátek, tak uděláme taky nějaké speciální, extra dlouhé video na ten sváteček. Já vám moc děkuju za to, že jste se dívali. Moc vám děkuju za to, že komentujete, sledujete to. Mě to moc těší. Pište mi ty komentáře, pokud máte nějaké vtipy na ní. Pište mi to, já se já věřím, že na té celodenní šichtě, když tam uvidím ten komentář, tak mi to zase zlepší náladu jako dneska. Dneska jsem měl odpolední, přečetl jsem si ty komentáře, protože v 6 vyšlo video, jo, já chodím na pauzu v 8 a za ty dvě hodiny tam byly takové perly, že já jsem to tam jenom nestihl lajkovat a odepisovat. Jo. Potom na konci, jsem si to tam dočetl všechno. Super, mám vás moc rád. Takže děkuji vám, me Lounkové. Já vám tak nebudu říkat, nejsem. Dár